Koukni si na sedačku. Na sedačku. Tady si nejdou, tady. Tady? Jo, tak. Ty vole, kerem to dá, vole. Ale to spadne, ty říč. Zpátky! Zpátky a děde. Si dám zpátek. No, konečně budeš mít množenou čtyřkolku, vole. Já se nevím, proč jim to počuješ, ty vole. Doufám, že já pojistku na blbost. Tohle ti je každá pojistka k ničemu. Na takovou blbost to nedáme. Tak to má druhá pojistka. Že se to kouří, to se má. To je známka, že žije. Takže... Tady stačí jedno, aby najel do... Jedno zavání, to by bylo kurva, aby nebylo do píči. Nebrzdi! Nedýdalož! Ty pičo, čím jak tam zmizne, ty jo. Drží se, jo, dobrý. Už je ta díra, už je to. To už... No.